Tady není, brácho. Nemám to tady. Nemám to tady. Tak zatím si dáme Tiki Princess. Já si totiž tady každý stream chodím pro Grand Jackpot. Jo, Wild Warp tam je, tak si ho dáme potom. Dámy a pánové, tady dáme 100 otoček za 10 korun. A kolik si myslíte, že mi zbyde? Odstartováno máme. A další hru si teda připravíme Wild Warp tady. To tady Warp. Tak, pak jenom klikneme a budeme to tam mít připravené jako další hru, OK? Máte odstartováno, dámy a pánové, kolik si myslíte, že mi zbyde po 100 otočkách za 10 korun na hře Tiki Princess. Máme tady start 6000, takže typovat můžete a jedeme pecky bomby. Máme tady zatím docela dost výherců, docela dost typů, docela dost lidí tady má i hodně typů, jako hodně bodů. Takže už tady máme docela i 100% rozdaný free spiny, na co se docela těším. Ale tak, samozřejmě furt můžete vyhrát. Přesný tip je za 2 body, takže jeden přesný tip a máte další free spiny. Tak podívám se, co mi tady píšete. Podívám se na ty vaše výhry, co jste mi tam posílali do té skupiny. Vy tam máte fakt jako pecky docela. Tak. Takže až to tady potom někdo z vás stopne, je mi jedno, kdo to bude. Až to někdo z vás stopne, tak tady, dámy a pánové, roztočíme 100 otoček na hře Tiki Princess. Tak a jdem. Tak 100 otoček, dámy a pánové, na Tiki Princess a jdeme. Říkal jsem, že bych nechtěl jít pod 5000. Uvidíme, zda se mi to splní. No, borci, samozřejmě máte jenom jeden tip, jo, takže kdo psal víc tipů, tak se bude brát jenom ten první, jo. To vám nesmím zapomenout říct. Miner mi tam padl za 500, jo, takhle hezky. Tak. Tak, mušličky by to chtělo. Já jsem strašně dlouho tady nechytil ty bonusy už. A že mi tady jako docela ze začátku padaly, ale teďkon už bohužel asi nám takový to štěstíčko. Já vím, že ty bonusy... O, kousek. Tak. 5, 8, 4, 7, tady ten typ bude trošku složitější, jo, vy tady píšete, jakoby sudí lichý, koukám. Přemýšlím, no, kolik si myslím, že by mohlo zůstat, jako já fakt nedokážu odhadnout. Já jsem tady jakoby moc velký výhry neviděl, jenom v bonusech, na mušlích. 76 otoček zbývá, dámy a pánové. 76 otoček zbývá. Tak, a jdeme pecky bomby. Dámy a pánové, dávám typovačku. Rychlá typovačka. Kolik si myslíte, že mi padne v bonusu výhra? Rychlá typovačka na 30 vteřin. Takže kolik si myslíte, že mi padne v bonusu výhra? Mám tady typovačku rychle na 30 vteřin. A jdeme bomby. Já ten promokódík zase schovám. Tak, ať to není jenom pro ty Free Spins Huntery. A jdeme bomby. A 76 otoček zbývávalo. Naomi a někdo mi tady napsal krásnou zprávu a Teploušek Adamko se přivtěžil i na synotek. Oh. Děkuji za v úzovkách kladný komentář, protože tohle z toho, když o mě někdo píše,
tak mi to docela hřeje na srdíčku, protože vím, že vás něco štve, takže asi tu práci dělám dobře, si myslím. Takže děkuju za komentář a pokračujeme dál. Zdravím vás tady všechny, dámy a pánové. Hejky, díky, díky. Dámy a pánové, je to tam. Dámy a pánové, je to tam. Tak a jdeme. Spokojenej, v klidu. Ale ještě máme otočky. Nikam nespěchám, v klidu. V klidu. 610 je krásnejch. Tak a poslední, šup. 627. Helenka má 660. David Lucky má 600 páďo. Ale Kupec má 630. Kupec, píšu ti bodíček. Tak. A 75 otoček zbývávalo. Takže klikneme na jednu otočku. A pak ještě 75. Tak a jedem. Tak jako za mě zatím dobrý. Za mě jako docela dobrý. 73 otoček zbývá. Borci, máme tady už 10, 20, 30, 60, 80, 90, 120 korun výhru. Kolik si myslíte, že padne z tohohle bonusu? Kolik si myslíte, že padne z tohohle? Ale už máme tady 120, jo? Nezapomeňte. 73 otoček zbývá. Nám tady padly regulárně bonus. Wow. To koukám teda. To fakt koukám. Tak to je šílený. Tak to je masakr, dámy a pánové. To je masakr. To je šílený. Zpráva? Stop. A jdem. Hele, no tak. Hej. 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 To je 140, 130, 120, 150. Daňule. Daňule 156 má bod. Píšu ti bodíček. Sedmdesát tři otoček, takže 72, 71, 70, co nejvíc bodů, ale můžeš vyhrát i s jedním bodem. 70, teďkon odklikáme tohle. To je 64 otoček mi zbývá. 66 teda. 66 zbývá. Dámy a pánové, kolik si myslíte, že padne z tohohle bonusu? Teď? Já už si, hele, já si tady musím regulárně natočit ty vaše tipy. Ze začátku, protože už jich tam je tolik, že to bude zaspamovaný. Tak, to bych se měl. Tak tipujte.
Dámy a pánové. Co se tady teď děje, absolutně nepobírám, ale OK. OK. Wow, wow, dámy a pánové, wow, wow, wow. Tak. Stop a jdem. A zbývá 66 otoček ještě. Jako by chtělo by to mušličku, no. OK. Tak tohle, dámy a pánové, takhle to je správně, pokračujeme v mušličkách, jo, ještě 4, ano, a ještě jednu, ať máme, pokus na grant, škoda, no ale tak, borci, wow, to je 1140. Miss Fortunka má 1000. Já vůbec nestíhám. Jakože wow. A 66 otoček zbývá. Druhá. Třetí, to je 63, 62, 61, 60, tak, teďkon pustím těch 10, aby jich bylo 50, kolikátý to byl bonus, to byl třetí, čtvrtý bonus. To já tomu nevěřím. Tohle půjde na YouTube. Tohle musím dát na YouTube, tohle hru. To není možný jako. To je fakt šílenost, co tady se děje. To jako vůbec nechápu. Já vůbec jako nevím, na co mám teďkon koukat dřív. Dámy a pánové, zbývá 50 otoček teda teď, jo? Teďko nejdeme těch 50, furt jdeme tu jednu typovačku. Neskutečný. Jako když jsem na začátku řekl, že nechci jít pod 5000, tak jsem nečekal, že takhle by mi mohla jako trošku jako by vyhovět. Tak. LB uvidíme, no. Uvidíme, jak to protáhneme. Za první půlku solidní bomby, já si myslím, že za první půlku už má splněno, holka. Pěkně to dává, myslím si, že ještě jednou tam mušličky padnou. Jakoby chtěl bych, mně se vždycky stalo, když mi padly bonusy, že mi třeba padlo úplně hned plátno těch jakoby mušlí kromě jedný. A měl jsem 3 pokusy na to dát grant, což jsem vždycky byl úplně z toho hotovej. Dámy a pánové, tohle už není normální. 36 otoček zbývá, já si to musím napsat. A hned píšu typovačku, kolik si myslíte, že padne z tohohle bonusu. Už tam máme, počkejte, já, kolik už tam máme? Počkat, já to nestartnul. 200, 220, 230, 240, 250. Už máme 350 korun, borci. Máme 350 korun už. Takže start a typujte. Co to je za hru? Dámy a pánové, co to je za hru? To je neskutečný. Si musím nastavit budíka na ráno.
To je neskutečný, co tady lítá. To je fakt jako neskutečný. Stop. Tak jedem. Dámy a pánové, to si děláte srandu. Prosím, já chci ten grant. Dámy a pánové, tohle to není regulárně možný. A furt nám zbývá 36 otoček. Daňule má 2240, to je nejbližší typ. Daňule 156, píšu ti druhý bodíček. Říkám to správně? Říkám. Wow! Lvíček je blíž? A jo, pardon, 170, sorry. Sorry, neumím číst, neumím počítat. Tak lvíček, no, pardon, Daňule, omluvám se. Aj, krajta. No jo, no, to je tak, když vás takhle namotám. 36 otáček, dámy a pánové. 35. Teďkom 35 zbývá, jo? Tak, teďkon pustíme 10. Ne, nemůžu. 25 pak zbývá, plus to, co se teďkon ještě točí. Já jsem věděl, proč mám být na Tiki Princess, dámy a pánové, já jsem to tušil. Poprvé v životě mi padl Major. Už by to chtěl jenom ten Grand teda, no. Grand by byl už jako grandiozní, dámy a pánové. To už by bylo jako... nad hlavu. Tak a teďkon spouštíme posledních 25 otoček týhle z té typovačky. Pak máme další hru připravenou Wild Warp. Tady nahoře připravenou. Třeba se to tady napsal a začalo mi to dávat díky tomu jako. Protože to jako jinak si nedokážu vysvětlit. Dámy a pánové, tady co nám dneska padlo. Dámy a pánové, regulárně co nám tady dneska padá, já jsem z toho úplně... To mi neříkej. To přece už není možný. Projel těsně. To není možný, co nám tam padá. Nemůžu dát poslední 10 za 20, protože dělám typovačku. Nepobírám, co se dneska děje. Dámy a pánové, posledních 8 otoček. Já se jdu podívat na ty vaše tipy. Budu hledat největší tip, ten je... Má 7650, to je mich 1596214. Ale Richie má 29. Richie má 94, to je o 800. O 800. Takže Richie CZE420 má bodík. Richie, máš bodík. Píšu ti bodíček. Teď to zaokrouhlím, dámy a pánové. To mi neříkej, že za 30 mi to tam hned vletí. To mi neříkej. Ještě dvě vole. Už jsem si říkal. Tak to je neskutečný, dámy a pánové. Já vůbec jako nestíhám reagovat. Ano. Teď 40, máme tam 8,5.
Tady dáme wild verb, warp, já nech to vysluhuje. Taky od synotu. Dámy a pánové. Jo, počkej.